Na cestu moravskou Amazonií se vydáme z Lužice u Hodonína. Umělecká díla ze sochařských sympózií jsou nevšedním zážitkem a to nás dnes ještě čekají dvě významná archeologická naleziště. A krásná příroda, samozřejmě. Převýšení na trase dlouhé 79 kilometrů činí pouhých 23 metrů. To znamená, že rovinatější to už snad nikde nemůže být. Slovanské hradiště v Mikulčicích bylo významným sídlem Velkomoravské říše. V areálu obehnaném kdysi valy byly nalezeny základy velmožského paláce, 12 kostelů, 3 mosty a pohřebiště čítající přes 2500 hrobů. Po pravé ruce se rozprostírá hluboký lužní les. Pojedeme 23 kilometrů po břehu řeky Moravy až k soutoku Zdyjí. Komu by se dnešní okruh zdál dlouhý, může si ho libovolně zkrátit, nebo ho jet na dvakrát, jednou z Lužice, po druhé z Lanžhota. Regulovaný tok řeky Moravy tvoří hranici se Slovenskem. V době, kdy jsme tu byli, se zrovna budovala cyklostezka, zřejmě asfaltová. Ale naštěstí jen na kratším úseku. Jinak je tu všude příjemnější šotolina. Zatím to tady vypadá až příliš civilizovaně, ale nebojte, lesem taky pojedeme. Je to tady ráj rybářů, jak vidíme podle desítek rybářských chatrčí na slovenském břehu. Regulace Moravy přinesla problém, jak zavlažovat lužní les, který potřeboval ke své existenci každoroční povodně. Vznikla tak řada propustí a důmyslných zavlažovacích kanálů, díky kterým se voda dostane, kam má. Soutok Moravy Zdyjí je zároveň trojmezím. Jsou tu hranice Slovenska a Rakouska s naší republikou. Na rakouské straně rybařinu ještě vylepšili velkými vysutými sítěmi, které se spouštějí do vody přímo z rybářských domků. Komárů je tu tolik, že být tu o pár minut déle, nezbyla by v nás snad žádná krev. Kolem vzácného tereziánského hraničního kamene z roku 1755 se teď budeme vracet zpátky. Mračna komárů jsou nám v patách. Čeká nás zajímavější část cesty lesem a přes mokřady. Lesy České republiky tu hospodaří tak dobře, že se tu nejrozsáhlejší lužní les u nás zachoval ve skvělé kondici. Opak tvrdí zelení lobbysté, kteří násilím prosazují vyhlášení národního parku. Ale nechme politiky a užívejme si lužního lesa, dokud tu ještě je. Uměle zaplavované košárské louky jsou významnou ptačí lokalitou, oblíbenou zejména u ptáků mokřadních. Žije zde chřástal polní i mokřadní, bekasina otavní, čáp bílý či volavka a mnoho dalších. No a co nás v těsném sousedství překvapí, je to, že se tu těží ropa. Samička roháče si nerušeně pochoduje po dlouhé protipovodňové hrázi. Kromě roháče zde žije třeba vzácný krasec dubový, tesařík obrovský nebo páchník hnědý. Všichni potřebují ke svému životu staré vykotlané duby, kterých je zde naštěstí bezpočet.
Cestou na Pohansko mineme zámeček Lány z roku 1812, který je bohužel veřejnosti nepřístupný. Staroslovanské hradiště Pohansko z 9. století, dříve nazývané Loventingrad, je dokladem dávného osídlení oblasti. Prohlédneme si polozemnici, příbytek našich předků. Po mnoha kilometrech konečně občerstvení. Tak holky, servus! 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 Jaký to strašné! Opustíme empírový lovecký zámeček a vydáme se na další cestu. Ta nás vede přes podmáčené louky na okraji lužního lesa poblíž Lanžhota. Původně byla celá oblast osídlená lidmi a les byl téměř vykácen. To mělo za následek ničivé povodně, které donutily obyvatelstvo přestěhovat se do výše položených míst a celé území pak opět pohltil les. Zelená značka nás vede anglickou alejí zpět k Mikulčickému hradišti. Pěšky by to asi byla trochu nuda. Jsou tu předlouhé rovné úseky, ale na kole to jede rychle. Jediné občerstvení po cestě je v Mikulčicích a na Pohansku, s tím je třeba počítat. Protože v amazonském pralese taky nemáte kiosek na každém kroku. Teď si konečně hradiště pořádně prohlédneme. Archeologové zde nalezli množství předmětů jako meče, šperky i keramiku, to vše ze železa, bronzu, stříbra či zlata. Ale také to, co se běžně nedochová, dřevěné čluny v bývalých říčních korytech. Návštěvnická trasa vede kolem základů kostelů a knížecího paláce. Podle nákresů si můžeme představit, jak stavby vypadaly. Jak vidíte, i jízda po rovině může být zajímavá. Ale příště už konečně do kopců. Čekají nás chřiby. Servus!